Takže ahoj všichni, já vás moc vítám u dnešního nového videa a dnešní video je teda vlogmas hashtag 3, už to máme třetí vlogmas. Já jsem teda teďka tady si sedla s Matikou a za chvíli si půjdu vybírat outfit na mého anděla, protože jsme se rozhodli se sestrou, že se převlečeme za anděla a čerta a nafotíme nějaké fotky na Instagram, protože jestli jste sledovali vlogmasy z minulého roku, tak víte, že jsem s kamarádama chodila na Mikuláše. Bohužel v této době nevím, jestli se bude chodit, každopádně tento rok asi nebudu úplně chodit za Mikuláše čerta nebo anděla, protože je situace taková, jaká je. A anděl v rouškách není úplně nejlepší. Každopádně se teda půjdeme teďka převlíct, já se vyberu nějaké oblečení, půjdeme se namalovat a půjdeme vyfotit nějaké fotky ven. Ať aspoň toho 5. prosince máte nějaké mikulášské fotky. Takže já tady teďka jsem si našla na Pinterestu nějaké outfity, které bych mohla na anděla mít. Mám teda andělská křídla a andělskou svatozář, takže to dáme, ale potřebuji nějaké bílé oblečení. Chtěla jsme být tak jako, že taková, ne úplně jako nejvíc sexy, ale prostě taková jako pěkná čertice a pěkná andělice, pěkný anděl. Jenže problém je v tom, že bílýho nemám skoro nic, většinou mám jenom černé věci a moje sestra bude čert, já budu teda anděl, takže budu muset nějak jako najít nějaké věci, uvidíme. Takže pak vám dám ještě vědět. Tak, já už jsem si teda asi namyslela, jak bude můj outfit anděla vypadat. Takhle to vypadá úplně jakože neandělsky. Každopádně uvidíme, jestli tady tu sukínku necháme takovouhle, nebo ji ve Photoshopu dám na bílo. Tady tohle mám silonky, vypadají tak jako růžově, každopádně když je dám na sebe, tak jsou bílí, takže to bude vypadat hezky. Pak tu mám tady ten bílej crop top a od kamarádky, jestli jste sledovali video Měním svůj styl na Instagramu celý den nebo celý týden, tak tady mám tady tu paruku, kterou mi nechala, takže za to jí moc děkuju. Takže si vezmu i tady tu paruku, plus mám křídla a tu světozář. No a teď se půjdu jenom namalovat. Nějak asi výrazně uvidíme. Vezmu si k tomu podpatky a bude to vypadat podle mě dost hezky. But the very next day, you came away. Tak, jsem se teda trošku namalovala. Teďka teda ještě vydávám video, takže čekám na premiéru. A malovala jsem se tady touhle paletkou, hned vám ukážu, od Revolution. Tahle je super paletka. A teď si jdu nalepit řasy. Používám tady tyhle řasy. Ale už je mám dost zničené, protože už jsem je ty řasy používala celkem jako hodněkrát, takže budu muset zajet do DMka a koupit si další. Asi o tady té samé značky, protože mi tady ty řasy vyhovují. Jednou rukou to asi nevyndám, já to jdu vyndat. Plus tady jsem si koupila tady ještě z DMka tady to lepidlo, které mi tady taky vyhovuje. Takže to jdu teďka nalepit ty řasy. Tak, první řasu mám. To fakt, jako ten make-up potom prokoukne, když máte ty řasy. Ty si nalepíte druhou a pak vám ukážu, jak to vypadá. Já už teda na sobě mám to, co budu mít oblečené. Akorát problém je, že chceme fotit asi venku. A takhle bychom zmrzli, takže uvidíme. Každopádně mám tady tento řetízek s hvězdičkami, ten se podle mě extrémně na tuto postavu hodí. Pak to mám tady ten crop top, jak jsem vám říkala. Tady mám ty silonky, jak vypadaly růžové, tak takhle na mě vypadají bílé. A tady tu sukínku, kde jsem si vlastně jenom tady to černý dala, tady takto. A jo, takhle to vypadá. Teď si půjdu dát jenom paruku, to bude asi ta nejtěžší věc. Je půl třídě extrémní tma, takže to budu muset vyhodit rychle, dokud je celkem jako pěkný světlo. Au! Au! Děkuji. A můžu to musíš jak upravit. Ale to prostě nedrží na těch mých vlasech. No tak tady mám čas tím světlem vypadá, že
A mám tady křídla, které absolutně pelichají. My už teda Mikuláše se sestrou máme za sebou, neboli focení. No a teďka jdeme na Mikuláše rodinného. A vždycky to máme udělané tak, že rodiče vymyslí nějakou hádanku nebo něco a my hledáme to naši mikulášskou nedílku po celém domě. A vždycky to máme večer, ale tím, že odjíždí i sestra, odjíždím i já teďka večer, takže to uděláme teďka za světla. No a chceš tomu něco dodat? Už mě bolí ruka, jak to říkám. A bliká ti tady asi baterka. Aha, no tak to je skvělý. Já mám teďka teda za sebou 5hodinový přípravný kurz, takže jsem úplně mimo. A co je? Nesměj se mi. Ty jsi mimo celý život. Takže se jdem pro hádanku. Ne, řekni to ty, já se vstydím. Co? Já jsem předtím stejným prostě. Že mi jdem vyluštit hádanku a rovnou vám to všechno natočím, takže to bude vlastně takovej, já to úplně vidím, jak to přiluštím, takže to bude takovej speciální mikulářský vlogmas. Chválně můžete zkusit luštit hádanku s námi v komentářích dole. Hopla. Tak. Tak. Co tady? Oh shit. My se tam přečíst a vidíme. Tak, abyste na dílku dostali, musíte nejprve potrápit svoje hlavičky a zapojit šedé buňky mozkové. Co? Čeká vás 8 úkolů k vyřešení. Přejeme vám mnoho zdaru a hurá na první úkol. Zadání najdete někde v jídelně. Taťka a mamka. Kde to už je někde v kytce? To bude nejmenu na tebe někde v kytce. A já už to mám. Au! Obrazec. Začneme něčím jednodušším. Po vyluštění se podívejte do pračky pro další úkol. Ovšem, jestli pračku doma vůbec najdete, cože? No já jo, teda, že ne? No já teda vím, kde je pračka. Číslo 5. Takže O. Takže první písmeno je O. O. Já jdu do pračky. Haha. Můžete to vytáhnout skryté ptáky. Skener. Ježi, odklopil na nech. A je, a bylo to tam. To přemýšlet. To přemýšlet a pak, když si řekneš to oblogu, tak až pak ji můžeš rozbalit. Tak. Oku. Oku, máme oku. Tady máme další nápovědu. K další nápovědě. Máme jinou. Tak zkusíme jinou. Co to? Také ne. Výsledné číslo pošlete na formu SMS na číslo. A pokud máte to správné číslo, tak se vám zpět vrátí v SMS další místo. Výborně, další místo jsou baty, takže kolíčky na nose a jdeme hledat. Nemůže to být v batě, protože... Jste správně. Vyložili jsme zmrzovky, zmrzové abecedy. Tohle.
auto. Takže kufr od auta. Tak musíme to prohledat, ani nemusíme jít. No, je to v tom druhém autě. Konec. Ok, tady je Fárinka, to je tvoje. A Milka. Je to Milka, ne? A Minka. Ne, sorry, to je moje. To je. Takže po asi hodině jsme našli naši Mikulášskou nedělku. Je tady spousta papírů. Takže konečně si můžu sníst, aspoň teďka mám výhodu, že si můžu sníst 4 ty čokolády. Teda 5 vlastně. Já vám teda ukážu, co jsem na Mikuláši dostala já. Dostala jsem tady tento adventní kalendář čokoládový, ze kterého jsem si snědla pár políček. Pak tady mám tyhle ty umělé řasy, které jsem si přála, protože ty umělé řasy, které jsem požívala, už jsem požívala hodněkrát a ta kvalita už nebyla úplně nejlepší, takže tady ty umělé řasy. Pak ponožky, protože těch je nedostatek, spodní prádlo a nějaké ještě sladkosti, takže tohle byl můj Mikuláš. Takže jsme u konce videa, já moc doufám, že se vám tento speciální mikulášský vlogmas líbil. Pokud ano, můžete mě podpořit lajkem, komentářem, sdílením nebo odběrem, jak na Instagramu, tak tady na YouTube nebo na všech mých sociálních sítích. Takže já se s váma už rozloučím a uvidíme se s dalšího vlogmasu. Ahoj!